Jivita, Jeka, Profet, Kriya, Vitsetal, Kotka, Paši, Penotel, Restaurace Centro, Voltalace, Tiskárna, Kerli, samozřejmě největší tým patří obcí Bouslavice. Pojď už kousek, jenom kousek, honem, honem. Pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. A pokladej, pokladej už. Peťo už máme na montání hadic. Vidíte, že i on má natrénováno, že motor je hezký. Horní lhoty se s tím vůbec nemaže, že jede pořád a kupředu, kupředu. A nyní ta 3-metrová bariéra, která dělá noční můru všem závodníkům. Po tom vysilujícím výkonu, vylez do 3 metrů. Ale vidíme, že Peťovi to žádné problémy nedělá. Už je nahoře, perfektní. Posledních pár metrů do cíle. Pojď, Peťo, pojď, pojď, pojď. Pěkně do volvačky. 4, 47, 2.